pro svět vybojovali mír. Myslel jsem na tebe každý večer. Proč o tom se mnou nemluvíš? Zápas o svobodu. Válka skončila. Neskončila, kapitáne. Pokračuje. NKVD mě nutí ke spolupráci. Víš dobře, co znamená říct ne. Tak jdeme na to! Nabízíme vám šanc zachránit se. David Švehlík. Zvládneme to. Ve filmu podle skutečných událostí. Na okrk i vám. Jste náš člověk. Balada o pilotovi. Premiéra 4. listopadu na jedničce.